Čau dětičky, mé jméno je Tomáš, takže teď budeme hrát Nebulous. Napadlo mě to, že bychom to mohli všichni zahrát i s těma útočníkama. Takže se budeme snažit. Takže, jak se budeme jmenovat? Obtížnost, lehké, velikost hry normální. Já si dám 15. A můžeme jít zase na to. Ještě by jsem si rád změnil jméno. Takhle. Já bych si rád změnil kostku. Teďko nevím, jak se to dělá. No tak já má to a můžeme teda hrát. Cože já za takovýhle prcek? Jsem teda nevěděl, že budu takový malej smrad. Můžeme plivat. Panenko skákává. Sakra. Mami, já nechci. Tak to se asi, já už asi počůrám. To mě pěkně doplnilo. To mě taky baví, jo? A mě to nejde. Pak mi napište do komentáře, co znamenají tyhle ty tóny. To snad není... To už bych jim ani neutek. No to zase takový malý prcek. Tady něco dodá. Jo, já jsem hlavně rychlej. Ne. Je takhle, se tady vyzbíráme. Vysavač. Já už to asi sbírat nebudu ty tóny, protože nevím, co to je. To je jedno. Sakra, babi.
No, konečně. Co to bylo za tón? Sakra. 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 Dělejte, sbírejte kuličky. Mí malý bratříčkové husy. Já už myslím, že jsem na sebe něco poporost. Tak já už mám úroveň 3. Což ujde. Jo, mám video zvýšilo skóre. Ty tóny mi tak mi to pěkně zvyšujou. A já se bojím, že to nedám. Jo, kdybych byl ten velikán. Tenhle. Tak budu strašně pomalej. A to já nechci. Ty dotýkat se to. No, tak to zase byl pěkný ofous. Pojď sem. Pojď sem. No, dík. Pojď dělej. Wow. No, tak to je pěkný. Já už mám 1000 skóre. Je, ten je malinký vektor. Dělej, pojď sem, ty jeden malý smrade. Máš jít domů. Maminka ti to pěkně nařizuje. A tatínek se už bude zase zlobit. Ne. Oh. No. Už jsem asi dost veliký. Abych mohl čapnout tohle z toho zmetka. No tak to já brát určitě nebudu. Pojď sem ty jeden smrde. Ty vago. No. Ten mi pěkně naplnil to nádrž. Přijde takhle spod něj, pak nahoru k němu, pak takhle, pak takhle. No jeho to nezabije. No, díky. No, ale já ho nechytím, protože... Jo. Tak ho mám. Ne, já už se blížím. Ne, on je taky veliký. Ahoj Matrixy, já se chci jenom dát malou večeři. Já to se fakt nedám. To mi proletí prostě.
Tak aspoň něco máme. Ale už jsem asi dost velikej. Až dosáhneme 3000, tak asi to už ukončíme. Protože už je to strašně pomalý. Sakariš. Ach jo. Jo, kdyby už, tak je to moje druhý video. Pak ještě na konci videa, tak vám ještě něco řeknu. Nebo až budu mít 2500. Tak já to skončím, protože už mám dost dlouhý video. Těle, Jaro. No, tam já neproletím. To já jsem dosáhl těch 3000. Tak 3500. Nebo až dosáhnu 8. úrovně, takhle. Ty kámo. Pojď sem. No, chci 8. úroveň. Takže se nechám zabít. Já už myslím, že to stačilo pro toto video. Dejte alespoň, nevím, 3 lajky stačí. Tak jo. Tak se mějte a dejte tam ten odběr a ten komentář, co znamenají ty tóny. Ano? Doufám, že to splníte. Doufám. Tak jo, tak asi už končím. Tak čau.